zápasové tiskové konferenci po utkání SK Slavia Praha a FC Hradec Králové jsem 1-1. Vítám tady Roberta Barborika za hostující klub. Poprosím ho o zhodnocení dnešního utkání. Dobrý večer. Tak, viděli jsme dneska hodně bojovné utkání. Myslím si, že v první půli Hradec Králové se snažilo kombinační fotbal. Měli jsme tam pár hezkých akcí, chybělo nám takový přesnější a důraznější zakončení. Po změně stran už ten fotbal malinko ztratil na kvalitě, bylo to hodně o nakopávání míče a bojovnosti, ale přesto se nám podařilo střelit branku po standardní situaci. Myslím si, že bylo třeba troška delší dobu vydržet a neinkasovat, ale zase musím přiznat, že gól soupeře byla hezká akce, Torovej kolba, fakt hezký náskok Škody a bohužel znamenal vyrovnání. A myslím si, že nám troška vstoupilo do toho vyloučení Malinského, kde už pak jsme se nesoustředili samozřejmě nějak na fotbalové věci, ale snažili jsme se ubránit výsledek a to se nám povedlo. Pro nás je bod se Slaviou určitě úspěchem, ale samozřejmě potřebujeme vyhrávat a musíme se pokusit o to zbrát. Takže děkuji za úvodní zhodnocení a prostor se otevírá pro vás, pro novináře, prosím, vaše dotazy. Tak, pane trenére, jak ten bodový zisk odsaď hodnotit? Hradec sice získal bod, vstřelil po mnoha letech tady vůbec v Edenu branku v mistrovském utkání, ale pro ten posun v tabulce nebo pro přiblížení zase ten jeden bod tak moc neznamená. Budete si myslíte zítra ten bod hodnotit jako dobrý počinek, nebo budete stejně celý týden přemýšlet o tom, že ty body měly být 3? Samozřejmě, že potřebujeme vyhrávat, protože nám chybí body, ale na druhé straně výsledek jako 1-1 ze Slavy je určitě úspěchem a myslím si, že se tam dají v tomto zápase najít věci, které byly pozitivní a určitě soudržnost týmu se zvedá a myslím si, že to, že už teda druhý zápas v podstatě, když vezmeme Plzeň, třetí zápas, za sebou jsme neprohráli, je pro Hradec pozitiv. Odpověď. Máš první hra? Já bych si chtěl Roberta zeptat, co vás vedlo k prosazení Daniela Klubačeva a jestli můžeš nás hodnotit jeho výkon, jak se ti pozdává. Tak Dan už v předcházejících utkání, jestli to bylo z Plzní nebo i v Liberci, jak naskočil, se nám líbil fotbalově a myslím si, že dokáže tu hru kvalitativně zvednout s tím, že je technicky šikovný, je to perspektivní fotbalista a jeho dnešní víkend by jsem hodnotil jako dobrý a určitě tam najdeme věci, které tomu mužstvu pomohly a samozřejmě musíme popracovat na některých věcech, které on by měl zlepšit. Takže děkuji za odpověď. Protože už nemáme žádné dotazy, děkuji a za týden Hradci Králové v sobotu od 17:00 s